Milon Čepelka. Básník, prozaik, textař, herec, scénárista, moderátor a zakládající člen divadla Járy Cimrmana. Tak pane Čepelko, vítám vás tady. Děkuju. Je toho hodně, ale mě by zajímalo, čím se cítíte být nejvíc. Nejvíc bych se cítil být tím prvním a druhým. Protože tím jsem chtěl původně být. Pak do toho přišly životní okolnosti. No a stal se ze mě ten to poslední. No to by mě ani ve snu. Pro šafrán. Sákra. Ne, že by mi to vadilo, ale přišlo to tak samo od sebe, nečekaně, neplánovaně. Takže i když je to nejdelší moje kapitola, tak přece jenom není ta úplně nejvlastnější, nebyla naplánovaná. Dalo by se říct, že to bylo náhodou, nebo náhody neexistují? Ne, náhody neexistují, náhoda to nebyla. No, jak se to vezme, tak někde se to řídilo tak, že zkrátka jsem přišel do redakce rozhlasové, kde už byl Jirka Šebánek, což byl starší o 6 let zkušenější kolega, a ten měl smysl pro suchý anglický humor, výrazný smysl. A jednoho krásného dne prostě si usmyslel, že založíme, jak jsme tam tak byli, to už 3, Šebánek, já a Zdeněk Svěrák, že založíme divadlo. No tak my jsme nadšeně souhlasili a tak k tomu došlo. Nejdřív jsme se ptali, a kdo v něm bude hrát, a když on řekl, no my, no, tak jsme se trošku možná polekali, ale pak jsme řekli, no tak jo, proč ne? Ale nevěděli jsme o tom nic. Bylo to, jak když nás hodí do vody, bylo to opravdu jak vstoupení na ten nejtenčí led. A jak se cítíte v té vodě dneska? Velmi dobře. A už 53. rok, takže to víte, kdybych se necítil dobře, tak bych asi tak dlouho nevydržel. Vy jste v divadle Járy Cimrmana stvárnil řadu rolí. Stvárnil, to je krásné slovo. Ne, já jsem nic nestvárnil. Já prostě dělám, co můžu a snažím se hrát tolik figur, kolik je třeba. Takže nejste herec. No já se za herce nepovažuji, no, protože jsem to nevystudoval a mám úctu k povolání hereckému a my jenom děláme, co můžeme, co prostě jsme se trochu možná i naučili, to nepopírám, ale pořád, jako kdybych měl hrát Hamleta, tak by se ukázalo, že já mám pravdu a herec nejsem. Zlá novina, králi. Hamlet se nám zase schoval. Dalo by se říct, že takovým velkým pojítkem toho vašeho divadelního kolektivu a i to, že vy v divadle Járy Cimrmana můžete být tím hercem skvělým, hraje v tom roli přátelství? Určitě, určitě. Ano, my jsme všichni, jsme dobrá parta. Od začátku jsme byli dobrá parta. To, co se občas přihodilo, no to se přihodí i v té nejlepší rodině, i v tom nejlepším kolektivu, takže to bych nepovažoval za nic příliš osudového. Zkrátka my jsme věděli, že máme-li vydržet, tak se o to musíme taky trochu snažit a být k sobě chápaví, vstřícní, tolerantní. Je jeviště opravdu tím místem, kde člověka přejdou všechny bolesti? Inu, jak je to možné, nevím, ale můžu to potvrdit. Protože nevím, jak je to se zubem. To jsem ještě neskusil. Ale když vás bolí záda, když vám haprujou kolena, různě v nich lupe, tak ještě v šatně a na jevišti potom buď to nevnímáte, což je taky možný, a nebo to tam opravdu přejde, protože se tento tělo a ta psycha se nastaví nějak jinak, jak to netuším, ale jinak a záhadně a líp. Takže opravdu můžu říct, co bolí na jevišti, nebolí. A vy často říkáte, že dokážete na jevišti řádit jako tajfun. No tak to je takové. Já nevím, co je tajfun. No vím, co je tajfun, ale naštěstí jsem ho nezažil, takže asi přeháním, ale... Říkám vám to.
Říká vám to něco, chlapci? Cítíte to se mnou? Já to cítím. Když ztratím zábrany a lidi se smějí, no tak to takhle přirovnávám, možná nevhodně, ale... Já byla mladá Markéta a děvče jako květ. Ale to já se pořád držím, protože pořád vím, že jenom něco předstírám, že nejsem mamka Žílová, že jsem Čepelka. A co se děje v tu chvíli, kdy tajfun odvane a zatáhne se opona a vy se vrátíte do reality? Když se zatáhne opona, tak furt, nebo stále, lépe řečeno, zůstávám tím civilem už a rázem jsem zase zpátky v realitě. To jde hned. To je opravdu, jak když přehodíte páčku. Přijde mi, že humor divadla Járy Cimrmana buď lidé milují, anebo ho nenávidí. Mám takový pocit. Já mám ten týž. Co myslíte, že na tom někdo může nemít rád? To, že tomu nerozumí. Když někdo něčemu nerozumí, tak má dvě možnosti. Buď od toho odejde a nechá to takzvaně koňovi, a nebo protože nerozumí, tak to začne nemít rád až nenávidět. Což je samozřejmě přístup nepříliš zdravý a chytrý, ale takhle to na světě chodí. Čemu nerozumíme, to si ošklivíme. Teda jak kdo? No. Já když něčemu nerozumím, tak jdu pryč, jdu od toho. A nebo se snažím porozumět, to je další možnost, ale u toho humoru buď je člověk nastaven, anebo není nastaven, myslím. Když někdo smysl pro humor nemá, nebo pro tento typ humoru, no tak ho asi těžko získá. A může v tom teda hrát roli inteligence? Může a nemusí. Já myslím si, že inteligence, co je to? Je to něco jiného než vzdělanost, pravda, takže inteligence v tom asi roli hraje. Vzdělanost už tolik ne. Je něco, co vy osobně na tom humoru nemáte rád? Na humoru, že bych neměl něco na humoru rád? No nemám rád, když je to takový ten prvoplánový, kde se lidi kopou do zadku a smějou se sami sobě. To si myslím, že ne. Ale taky to není humor, to už je něco jiného. Já jsem myslel na tom Cimrmanovském. Ne, tam konvenuju naprosto 100%. Ale já vím, nebo slyšel jsem, že jste původně odmítl hrát v Poslovi z Liptákova. To jsem odmítl, ano, protože jsem tomu příliš nerozuměl a zdálo se mi, nevím proč, už je to dávno. Zkrátka, ta hra se mně nelíbila, ale pak jsem život přinesl situaci, že jsem vlastně do ní nastoupit musel, když nám odešel Olda Unger a zjistil jsem, že jsem se mýlil a že je to pěkná hra. Mě to baví. Takže jste autorům za ta léta nic moc nevytýkal? Ne. Ne, to já jsem bych si ani nedovolil. Oni mě sice na úplném začátku, teď si šťouchnu, jmenovali dramaturgem divadla, ale nikdy můj názor ani nechtěli slyšet, takže jsem to brzy vzdal a říkal jsem si, když tomu rozumíte sami, tak si to dělejte, jak chcete, ale vždycky mě to vyhovovalo. Takže jsem se necítil být zkrácen ve svých právech. Takže jste ani nikdy se textově na ničem nepodílel? Ne, jako autor rozhodně ne. Maximálně na nejvýš, lépe řečeno česky, na nejvýš, když se někdy povede nějaká replika, která není napsaná, kterou nese situace a člověk se odváží říct, a ona má úspěch, tak potom tam tedy samozřejmě se souhlasem autorů může zůstat. Což se stalo například v Němém Bobši, když
papoušek odešel a zahynul kdesi v zákulisí a vrací se farář a říká: chudák starý papoušek. Tak mě napadlo říct: a je po ptákách. A je po ptákách. A to tam zůstalo. Ano, ano. A to se právě dostávám k tomu, že já jsem zvyklý ty hry poslouchat nebo vidět na televizních záznamech. Ano. A když jdu pak živě do divadla... Tak to trošku je jinak, že? Tak je tam trošku vždycky něco jinak. A to mě právě se na tom strašně líbí, že rád poslouchám ty různé přeřeky nebo odchylky, co se tam postupem let nějak... Ono to má svým způsobem nevýhodu, protože lidé se domnívají, že my třeba... Že to kazíte. Ne, že improvizujeme, že to je na improvizaci. A ono to tak není. Ten text je předem dán už leta letoucí a jenom když se prostě přihodí něco takového, no tak se to obohatí. Teď jsme byli s tím Záskokem v té Ostravě a já se ptám Vlasty, čili geni Rumleny, nejste Vlastičko v jiném stavu? A on najednou řekl: nejsem. Ono to jenom tak vypadá. Bylo velké halo, my jsme se samozřejmě taky odbourali a hned jsme usoudili, že by to tam mohlo zůstat. Takže už to potom, celkem to bylo ze 4 představení 3krát, ano. Takže to tam zůstane zcela jistě. Takže se dá říct, že tohle je to, co vás na těch stále stejných hrách baví? No tak je to prima, když se to přihodí a povede. Horší je, když se to nepovede, ale to vytěsníme, takže ani příklad bych vám zatím žádný nebyl schopný říct. Dobře. Teď se dostaneme k těm ženám, jak jste říkal, ty ženské role. Já když vidím někoho v televizi nebo kdekoliv se převlékat za ženu, tak to na mě působí trapně, lépe řečeno za něj, za toho člověka se cítím trapně. Ale když vidím vás jako mamku Žílovou, tak je to úplně opačný efekt. Ale čím to je, to já nevím. Tak, to, jak to děláte? Zkoumejte sebe, proč to tak je. Já nevím. Já prostě, to je, tam se skutečně... nějak odosobním nebo co to dělám, nevím, zkrátka, co mě napadne, to učiním a lidi, když se smějí a řvou, tak mám radost a o to víc dupu. Když se podíváme na ty hry jako na celek, tak jsou plné různých slovních říček, je tam práce s jazykem a podobně. Takže mi přijde, že je pořád co objevovat. Tak mě zajímá, jestli už jste objevil všechno. No, to je otázka. Pokud jsem neobjevil, tak budu rád, když objevím, ale myslím si, že velké tajemství už tam pro mě není v těch textech. Tak a teď už opustíme trochu to divadlo, protože vy nejste jen herec divadla Járy Cimrmana, ale jak jsme říkali na začátku, jste i autor mnoha básní a... No, jsem, no. Tak prostě jste literární autor, takhle to ucelíme. Máte nějaký svůj rukopis? Co, když by jsem si přečet text váš, jako Miloně Čepelky, tak jestli je tam nějaký pojící prvek? Poznat svůj vlastní rukopis, já o tom nepřemýšlím. Já nejsem teoretik a nikdy jsem nebyl. Takže já zkrátka, když to na mě přijde a dám se do psaní, tak píšu, jak mi to jakýsi šestý smysl a jakási síla, Bůh ví odkud pramenící, přinese, tak to napíšu. Zajímavé je, že mně se zdá, že když to napíšu, tak už je to většinou vždycky hotová věc. Já příliš neopravuju. A když, tak opravuju přímo, tedy při tom zrodu, při psaní. Ale že bych se páral s tím textem dlouho potom a všelijak přeformulovával věty, to se mně prostě nepřihází. Já nevím, jestli je to dobře nebo špatně. A je něco, o čem píšete rád? Co je téma takové vaše, které máte jednoduše rád? No rád, o čem píšu rád.
o čem píšu hodně spíš. Dobře. Já hodně píšu o konečnosti života. Názvy mých prozaických knih jsou, tam je buď neboštík, nebo smrt, nebo něco takového, ale to, mě jednou ten můj nakladatel Josef Pepson Snětivý řekl na jedné besedě, kde si v knihovně na Moravě, že koketuju se smrtí, načež jsem se okamžitě ohradil, že to není pravda, protože s ní nekoketuju, ale že se s ní snažím smiřovat. Protože když člověk přijde do těch let, kdy už to může očekávat, že se to přihodí, ten odchod, tak nutně musí o tom přemýšlet. Přemýšlet o tom, jestli něco bude nebo nebude nic. A zkrátka smířit se s tím je podle mě velký a těžký úkol. A říkat, že se smrtí bojuju, to je marné, protože stejně nemůžu vyhrát. To, kdyby si každý uvědomil, že zkrátka ten boj je předem prohraný, pokud to je boj, pokud to má být boj, tak já právě říkám, že to boj má, že to boj být nemá. Protože to má člověk přijmout jako součást života, ať už tedy to má nějaké následky nebo ne. Zkrátka to považuji za úkol. Prostě to mě těší, to mě nutí, abych takhle uvažoval, protože vím, že prostě najednou nebudu a co bude, no co. No. Tisíce lidí před námi, miliony lidí před námi to přece zakusilo, proč se my máme tvářit, že to neexistuje. To prostě nechápu. Stejně tak nechápu, když se prokázalo, že kouření způsobuje rakovinu, proč ještě pořád tolik lidí hulí. To prostě nechápu. Kdyby to bylo kdyby to nebylo jisté, no tak prosím, tak ať lidi experimentujou. Ale když něco jisté je, tak to prostě je a nedá se to oddiskutovat. A mým úkolem je se s tím smířit, pochopit to a přijmout to. Přijmout věc, která je nepříjemná, to je cesta k tomu, jak se jí zbavit. Té nepříjemnosti, myslím. To jste řekl krásně. No nevím, jestli jsem to řekl krásně, ale tak nějak to cítím. Ještě se chvilku zastavíme u toho vašeho psaní. Vy jste říkal, že to na vás musí přijít. Mm-hmm. A vy jste začal psát. Tak mě by zajímalo, co k tomu potřebujete, nebo lépe řečeno, kdy a kde se vám píše nejlépe. Jestli nějaké takové místo je? Ne. Ne. Není. Takže je to intuitivní. Je to vysloveně intuitivní a člověk může za to jenom děkovat, když to přijde, to jsem rád. Třeba když jsem psal ta haiku, deník haiku a deník haiku dvě, no když jsem psal, prostě já o tom ani nevím. Já jsem zkrátka šel třeba parkem, viděl jsem mravence a už jsem měl 5 haiku hotových. Takže takhle chytáte inspiraci. Prostě, ale to byla naprostá výjimka. Já jsem si nikdy nic takového předtím, jakože bych na procházce vymýšlel verše a různě je snoval v paměti, do paměti ukládal to ne. Já prostě buď hryžu tušku, samozřejmě to je metafora, nehryžu. Dneska už ani nepíšu tuškou, která by se hryzat dala, ale dneska už i na počítači prózu, drama, dialog a tak píšu zásadně na počítači samozřejmě, protože je to rychlejší, je to pohodlnější. Kdysi jsem i ten psací stroj ovládl. Ale, máme ho tady. Ano, ale například nenapsal bych verše do stroje nebo do počítače. Ne, to musím rukou. To musím rukou a v nejpohodlnější poloze, nejčastěji vleže na boku.
Jiná věc je písňové texty. Tam si člověk může a musí poručit, protože dost často je třeba to udělat do termínu. A to je úplně jiná práce. Tam je to čistě řemeslo, řekněme. Člověka to nutí, takže prostě musí. Takže musí, ano. Ano. Ale abych si řekl, teď mě něco nutí, nebo teď se přinutím napsat sonet, no tak to se nepovede. Co teď píšete? No teď momentálně bych o tom nerad mluvil, ještě tam mám jednu takovou rozsáhlejší prózu v hlavě, ale buď bude, nebo nebude. Jsem na začátku a jestli se dostanu aspoň do prostřed, je otázka. Natož ke konci. Dobře. Ale udělala mi radost poslední knížka, která vyšla, ještě je čerstvá, je to 3 neděle. Skok sem, skok tam jsem to nazval. A to jsou takové popsané příhody, nejen mé vlastní, ale i mých různých známých. A k tomu různé komentáře, glosy, připomínky, polemiky. Mám určité ohlasy, že prý to je docela čtivé. Tak mě to dělá radost, protože o to jsem právě starost měl, že když člověk píše něco jenom ze sebe a z toho nejsoukromějšího vlastně, tak jestli to bude zajímat někoho jiného, tak doufám, že to tak je. No. Teď se tady nacházíme mezi hromadou knížek. No, tady je mi dobře. To jste vymyslel dobře. Je nějaká kniha, která vás v životě ovlivnila? To neumím říct, jestli ovlivnila, ale zcela tradičně budu opakovat, že jsou 2 knihy poezie, které miluju natolik, že se k ním musím neustále vracet, ačkoliv si nejsou poeticky, myslím, nijak příbuzné. Jedna je píseň o Viktorce Jaroslava Seiferta a druhá je Tereska Planetová Vladimíra Holana. Když to na mě přijde minimálně 2x za rok, tak musím se do nich znovu ponořit a číst a číst a zase se radovat z těch krásných slov a z těch krásných pocitů. Mě v životě dost zásadně ovlivnilo právě divadlo Járy Cimrmana. To je dobře. A proto tady mám knihu. Aha. O vašem půlstoletí divadelním a poprosil bych vás, jestli byste se mi do ní nemohl podepsat. Já už tady mám podpisy od některých vašich kolegů, ale vás jsem zrovna nezastihl. No tak pokud tam chybím, tak tam samozřejmě to napravíme. Jestli byste to prosím mohl napravit. Je to tam. Děkuju moc. Já mám ještě takovou závěrečnou otázku. Mně přijde, že humor se hodně mění s dobou. Že tomu, čemu se směje dnešní nejmladší generace, tak tomu ti starší moc nerozumí. A proto by mě vlastně zajímalo, když vy jste s divadlem v těch 60. letech začínali a vy jste osobně měl ty vaše první role Mamku Žílovou, Hraběte Cepelina, tak co na to říkali vaši rodiče? Dost se divili. Myslím si, že zvlášť otec měl pocit, že jsem za šaška a asi příliš rád nebyl, ale na druhé straně viděl, že máme úspěch a tak toho zase těšilo. Tak se to v něm asi nějak pralo, ale nikdy jsme o tom spolu nemluvili. No a tak jsem pana Čepelku konfrontoval se zábavou dnešní doby. Vším tím, co sledují a čím se baví, 100 000 dětí a mladých lidí na internetu. Co si o tomhle myslíte? Že se svět zbláznil. Ne, je to problém generační, jako ostatně
to není nic nového, generační problémy byly, jest a budou, ale já si uvědomuju, že my pomalu končíme, už na tenhle svět nepatříme, protože mu přestáváme rozumět, tak abychom ho nezačali nenávidět, tak jsme zkrátka na odchodu a je to v pořádku. Ale na druhou stranu je zajímavé, že vaše divadlo přiláká stále nové a nové to generace. To je vidět, že nic není jednoznačného, nic se nedá prostě říct, tak to je a tak to má být, protože pravda je, že když vidíme v první nebo ve druhé řadě, dál totiž nevidíme, když tam vidíme děti, malé děti, školou povinné a oni se řechtají, my nevíme, co, jestli jsme jim k smíchu my, nebo ty texty, kterým úplně rozumět nemohou tyhle malé dětičky, no tak je vidět, že to nebude zas tak zlé, že svět je stále ještě v pořádku. Něco společného, že ta kontinuita tu je a bude, i když se nám to nezdá. Tak pane Čepelko, já vám moc děkuju, že jste byl ochotný a našel si na mě chvilku času. Jo, to já rád. A když jsme byli tady v antikvariátu v Opatovické ulici, tak vy jste mi říkal, že jste tady okolo této ulice prožil svá studentská léta. Ano, ano, my jsme měli v menzu tady u Voršilek, tak tam jsme chodili jíst a jinak jsem bydlel v prvním ročníku v Černé ulici, což je vedle, a tak jsme chodili do Magdaleny Dobromily Retigové do školy, jsme chodili tím průchodem, takovým knižním velkou obchodem. Jestli se teda ještě na chvilku zastavíme, abych ano, se s vámi mohl... Aby nás nezajelo auto. Aby nás nezajelo auto, přesně tak. A abych se s vámi mohl hlavně finálně rozloučit. A ještě úplně poslední otázku, kterou vám položím, je... Na co jste, pane Miloni Čepelko, v životě přišel? Na to, že se člověk nesmí brát moc vážně, jinak bude zklamaný. Perfektní. Tak jo, mnohokrát vám děkuju. Takhle. Můžeme takhle. Mějte se krásně. Takhle vám děkuju, bylo to příjemné s vámi. Tak třeba zase někdy. Naschledanou. Naschledanou.